Emiliano Martinez alias expert na penalty. Od přestupu do Arsenalu po různých hostováních až na skvělé výkony s Aston Villou, neuvěřitelnou výhru Copa America a stal se mistrem světa. Dnes si o Emilianovi něco povíme. Start kariéry v Independentě, kde podával dost nadprůměrné výkony. V pouhých 17 letech, roku 2010, se stal posilou londýnského klubu Arsenal, kde se stal ale pouze členem rezervních hráčů a pravidelně nehrál. Dva roky poté, roku 2012, přišla Emilianovi nabídka od Oxfordu United na jednoroční hostování, což nakonec přijmul, ale nebyla to nejlepší volba. Hostování bylo. Průměrné, možná i podprůměrné, a nebylo to ani z jedné strany e, ničím ideální. Posouváme se o rok navíc, rok 2013, kde mu přišla další nabídka na roční hostování, a to tím týmem byl Sheffield Wednesday. Poté od roku 2013 do roku 2019 chodil různě po hostováních, jak už třeba klub Rotherham United nebo další klub z Anglie Wolves, aktuálně v Premier League, i když se jim až moc nedaří. Taky přišla jedna z exotických destinací, která byla nakonec Španělsko, kde se mohl domluvit svým rodným jazykem a bylo to Cheta FC. Na konci sezóny roku 2019-2020 přišlo pro Emiliána uplatnění v týmu Gunners, kdy se zranil dost nečekaně Brand Leno, náš skvělý golman, který za Arsenal v tu dobu chytal velice dobře. Zápas mezi Arsenalem a Brightonem probíhala 40. minuta, kde Leno skákal po míči, Mopej se snažil hlavičkovat a nakonec Lena trefil do hrudníku a takhle přišlo to zranění. A tohle byla skvělá šance pro Emiliana Martineze, který teda tu šanci neúplně skvěle vyhodnotil, nepřišla mu úplně vhod, protože nakonec dostali dva góly, sice Pepe dával v 66. minutě jeden gól, ale to už Arsenalu nebylo úplně platné. Druhý zápas Emiliano zase dostal šanci proti tentokrát Southamptonu, kde nakonec Southampton porazili 2-0. Pak Martinez nastavil spolu s Arsenalem krátkou šňůru neporazitelnosti, kde se jim proti Norviči i proti Volves i proti Lestru podařilo neprohrát Proti Lesteru to byla remíza, ty zbylé dva zápasy proti Norviči i proti Volves vyhráli. Martinez pomohl týmu výhrou nad Liverpoolem a taktéž výhrou nad Watfordem, ale pak přišly i nějaké ty prohory, Prohra ze Spurs a prohra i s Aston Villou. A právě Aston Villa se ho rozhodla koupit a udělala možná jedno z nejlepších rozhodnutí, co mohla udělat, protože Martinezovi se dařilo opravdu skvěle. V roce 2021 Argentina zareagovala na jeho dobré výkony a povolala ho do národního týmu na kvalifikaci na mistrovství světa 2022. A Emiliano spolu se skvělou obranou drželi v Argentíně neporazitelnost. V roce 2021 se pro Messi hrály důležité zápasy Kopy Ameriky, kde skupinovou část zvládli úplně v pohodě a neměli s ní nějaké velké problémy. Čtvrtfinále bylo pro Argentínu bez problémů, tam vyhráli 3-0, pak přišlo semifinále, které už bylo trošku větším oříškem a hlavně pro Martinéze, který si vedl úplně perfektně a po penaltách ukázal svoji dominanci, kde Argentína postoupila hlavně kvůli němu. A pak přišlo finále, kde se Argentíně podařilo vyhrát nad Brazílií výsledkem 1-0 a to bylo pro Messiho velice důležité, protože to byla první cená trofej za Argentínu a byla to Copa Amerika 2021, kterou do té doby ještě nevyhrál. Kvalifikace na mistrovství světa po kopě pokračovala a Argentina si to udržela bilanci 30 zápasů neporazitelnosti. A následuje mistrovství světa 2022 a hnedka v prvním zápase Argentina zaváhala ze Saudskou Arábí, která podala neuvěřitelný výkon. A tady přišla pořádná facka pro Argentínu, trošku změnili se stavu a museli na sobě zamakat. Scaloni ukázal, jaký je skvělý taktik a to se jim vydařilo. Proti Mexiku vyhráli, proti Polsku vyhráli a tak šli do osmi finále. Argentina zde narazila na Austrálii překvapivého osmifinalistu, kterého ale porazili s přehledem výsledkem 2-1. Čtvrtfinále se spoustou kontroverze a nečekaných zvratů, kde se nakonec Argentině podařilo vyhrát nad Holandskem po penaltách, kde se vyzdvihnul neuvěřitelný výkon Martineze. To, co on předvedl, byla krása. Semifinále s Chorvatskem si Argentinci vychutnali výsledkem 3-0. A pro Argentínu přišel jeden z nejtěžších a nejhezčích zápasů, který sledoval celý svět. Kylian Mbappé se zde prosadil hetrikem a to rovnou dvakrát z penalty, kterou kopal proti Martinezovi, jednu penaltu proměnil s přehledem a na jednu z nich si Martinez dokonce i šáhnul. Byly to nervy do posledních chvil, ale pak pro Argentínu přišla sladká tečka a to byly pokutové kopy, ve kterých si Martinez většinou libuje, ty si Martinez velice užívá a tady si užívá až moc. A dostal i žlutou kartu za nesportovní chování. Argentína to zvládla a stala se mistry světa. Martinez byl vyhlášen nejlepším golmanem, co se týče celého turnaje, a celý svět nezapomene na tuhle legendární fotku. I když je Emiliano Martinez nesympatický týpek, kterému byste dali jednu přezubu, tak si myslím, že ten jeho příběh si bude pamatovat celý svět a budu si ho rozhodně pamatovat i já.